Dobrý den, vítejte v obci Sibřina na východním okraji Prahy. Jmenuji se Petr Čížek, jsem makléřem realitní kanceláře Evropa a přináším vám prodej bytové jednotky v rodinném domě o dispozici 4 plus KK se zahradou, terasou a parkovacím stáním. Dům byl kovodován v roce 2018 a my se na ní půjdeme společně podívat. Obec Sibřina má základní občanskou vybavenost, pro jeho obyvatele k dispozici obecní úřad, pošta, restaurace, mateřská škola a řada dalšího. Pojďme se na vše podívat z dronu. Pokud vás nabídka této nemovitosti zaujala, kontaktujte mě a domluvíme se na prohlídce. Pokud vás zaujala prezentace nemovitostí, tak jak je dělám já, kontaktujte mě také a vám s prodejem či pronájmem vaší nemovitosti rád pomohu. Těším se na viděnou.